as a person who writes plays, read somebody like Zygmunt Bauman. Já bych k tomu snad mohl říct, že já vždycky se značnými rozpaky přijímám své zařazení tam či onde. Já jsem se nazýval spisovatelem například, což bylo v době komunismu nutné mimo jiné proto, aby člověk byl chráněn, protože bych mohl být stíhán za příživnictví, kdybych mě nechtěli někde zaměstnat, že? A já jsem musel říct, co vlastně jsem, co dělám, takže jsem znovu a znovu opakoval, že jsem spisovatel, ale nebylo mi to úplně příjemné. Není mi příjemné, když jsem nazýván dramaturgem, není mi příjemné, když jsem nazýván playwrightem, není mi příjemné, když jsem nazýván politikem. Mě, abych tak řekl, baví všechno, ale v ničem nejsem odborník. Okay, I stand corrected. Jak se vám daří, pane prezidente? Děkuji za optání. Pomalu, ale jistě se přeorientovávám na práci u filmu, neboť budu filmovým režisérem začínajícím v 73. To jsem četl, že bude tam. A ono to, kolem toho je strašně práce, zvlášť když člověk to nebere jenom jako běžný řemeslo, ale má nějakou vizi a je to hodně práce, ale baví mě to. A budete to dělat podle vlastního scénáře? Ano, já jsem napsal i takzvaný literární scénář, potom se píše technický scénář, ten jsem napsal a teď to je ve fázi přípravných prací, kdy se dělají kostýmní zkoušky a takové všelijaké věci a 2. července začne ostré natáčení v jedné vile v České Skalici a 6 týdnů se bude každý den natáčet. A pak budou ty postprodukční práce, no je to zajímavý pro mě, je to riskantní, je to dobrodružství. Je to kus krásné, brat. Dobře, já čekám nějaký další. Ano, děkuji, pane prezidente. Já jsem vás viděl po další době. Taky dlouho jsme se neviděli. A to nějak se stříhají v smyslu podmínky. Ano, to já se s ním ale protože jsem trošku byl vyčlojený po ráno. Dobře.